Jaký typ marketingové komunikace je dle vašeho názoru v současnosti nejúčinnější? Podle našich zkušeností mezi nejúčinnější typy marketingových komunikací patří samozřejmě online komunikace, protože jsou dobře vyhodnotitelné, jsou efektivní a jsou dobře cílené. To znamená, že nestojí tolik peněz, to znamená efektivita, jsou cílené na určitý typ zákazníků. A pokud se samozřejmě bavíme o B2B, tak ten segment zákazníků zacílíme tímhletím způsobem, že v podstatě přes online aplikace vidíme, kolik zákazníků se nám v podstatě někde registruje, kolik zákazníků se nám hlásí a tak dále. Takže myslím si, že mezi nejefektivnější a nejúčinnější typy komunikací v poslední době patří online aplikace, ať už je to direct mailing, nebo ať už to jsou klidně i reklama na internetu obecně, sociální sítě a tak dále. Termíny marketingová komunikace a reklama jsou různé. Je různý rovněž i jejich obsah? Určitě. Myslím si, že reklama je podmnožinou marketingové komunikace. Typy marketingových komunikací jsou různý. Reklama jako taková samozřejmě je jejich součástí, ale je to prostě ten inzerát nebo ten billboard, je to ten výsledný produkt, který vidíme, který vidí zákazníci. Marketingová komunikace může být i v podstatě kontakt obchodníka se zákazníkem. To je taky marketingová komunikace. Jaký rozdíl je v marketingové komunikaci B2B a B2C? V komunikaci v B2B určitě používáme co nejvíc direct marketingovou komunikaci, to znamená cílenou komunikaci. U B2C samozřejmě potřebujeme oslovit širší portfolio zákazníků, to znamená, že používáme komunikaci, která je hromadná, ať už je to televize nebo jiný média. U té cílené komunikace samozřejmě nějakým způsobem ta cena tomu odpovídá, že je prostě nižší než u té masové komunikace. Moc vám děkuji za vaši účast v rámci cyklu Hosté všem a budu se těšit na další shledání. Já také děkuji a těším se taky.